V České republice na silnicích umírá podstatně víc lidí než ve většině států Evropské unie. Ministerstvo dopravy to chce změnit mimo jiné úpravou bodového systému. Jak konkrétně chce ministerstvo změnit tresty za dopravní přestupky? Jak bude policie pokutovat nedodržování bezpečného odstupu? A opravdu by byl problém, kdyby si mohli cyklisté a řidiči dát před cestou jedno pivo nebo skleničku vína? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je vedoucí oddělení BESIPu ministerstva dopravy Tomáš Neřolt. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý den vám posluchačům. Vy jste dnes spolu s ministrem dopravy představoval návrh na změny bodového systému. Je ta změna bodového systému z vašeho pohledu nutná? Určitě je nutná. Můžeme určitě debatovat v tom mezirezortním připomínkovém řízení o tom, jak by přesně měla vypadat. Ale je třeba si uvědomit, že byla to reakce, abych se vrátil trošku zpátky s tou revizí bodového systému, jak se tomu zjednodušeně říká. Ono, jde tam také o sankce, o zadržování říčského průkazu a další věci. Byla to reakce na to, že vlastně v roce 2016 jsme měli takové desetileté výročí bodového systému. Od roku 2006 a, a, zcela legitimně se odborná veřejnost sešla a ministerstvo nad tím, jestli je třeba v něm něco vylepšit, zrevidovat a vlastně od té doby, což už tedy je zase několik let, Tři roky. Ministr... Přesně tak, ministerstvo připravuje ten návrh, čili myslím si, že je dobré, je ten jeho, jeho jádro je dobré a bylo by užitečné, kdyby ministerstvo tu práci dotáhlo do konce a ať se k tomu pak vyjádří zákonodárci, ať se odehraje ta debata. Vy máte nějaké průzkumy, jak velkou roli třeba nastavení toho budového systému směrem k tomu, jak řidiči dodržují pravidla, může hrát? Celý komplex věcí, samozřejmě, který ovlivňuje bezpečnost provozu, takže nelze to takhle vytrhnout. V žádné zemi a řada těch evropských zemí má bodový systém, samozřejmě ne úplně všechny se to. Těžko měří ten úplně přesný dopad, ale máme třeba průzkumy, které dělalo Centrum dopravního výzkumu, z kterých vyplývá, že ten budový systém jako takový v zásadě je funkční, že ten dopad na řidiče má. Mimochodem, měli jsme tu potom v roce 2006, asi po roce, kdy si řidiči zvykli zcela jednoznačný dopad té změny a pozitivní výrazné snížení nehodovosti. Zkrátka na řidiče to začalo platit zhruba po roce, ale máme máme také informace z průzkumu CDV, že řidiči vlastně dneska neví přesně, za co je jaká sankce, kolik za co dostanou nejenom bodů, ale jakou pokutu, takže ten systém není úplně přehledný. A to je tedy cíl, proto to chcete změnit a Splňuje ten návrh z vašeho pohledu? Přesně tak. Čili já bych třeba nepodepsal úplně stoprocentně vše v tom návrhu, ale určitě správným směrem jde právě to z přehlednění, aby ten řidič měl jasnou informaci, aby zkrátka měl takový v hlavě celkem jasný katalog, že červená stojí tolik, telefon tolik, a nikoli, že o tom diskutujeme a nikdo vlastně neví, kolik to je a informaci dostanu až za dlouhou dobu. A vy už jste říkal, že ten bodový systém u nás funguje od léta roku 2006, tedy 13. Let, kolik lidí se tak za rok vybuduje? Například ke konci toho loňského roku jsme měli vybodovaných téměř 40 tisíc řidičů s těmi tedy 12 trestnými body. Je to, je to samozřejmě číslo relativní. Protože Právě bych se zeptal, jestli cílem těch změn je, aby těch vybodovaných bylo víc nebo míň? Cíle... Nebo stejně? Bez zesporu cílem každé změny musí být, pokud se bavíme o bezpečnosti silničního provozu, aby těch vybodovaných bylo co nejméně, aby se zvýšila bezpečnost. Ten návrh mimo jiné také posiluje motivaci řidiče, aby ten přestupek vyřešil na místě, čili aby právě aby právě s policistou tu věc vyřešil na místě. Pokud jde o ty body, tak se to spíše zpřehlednilo. Byly tam i přestupky, kde se bodově snížilo. Pojďme teď konkrétně se podívat na návrhy těch změn. Když jsem se na to díval, tak mě to nejzásadnější, co se mění, přišlo, že vlastně zůstávají jenom dvě sazby, čtyři body a šest bodů, zatímco doteď ta škála je od dvou do sedmi bodů. Tím cílem je právě zpřehlednění, chápu to tak dobře. Přesně tak, my, my někdy to prezentujeme tak, a myslím, že to také má logiku, že jsou to tři sazby nula. Potom 4 a 6, aby to 4 bylo vlastně třikrát a dost, potom 6, dvakrát a dost. A nulou vlastně upozorňujeme na to, že některé přestupky, které dosud byly třeba dvobodové, jsme přesunuli do pásma nulového, právě ty lehčí, aby, aby za ně ten, ten bod už nebyl, aby tam nebyla tato administrativa, aby se to řešilo třeba jenom vyřízením pokuty na místě. Mezi těmi, o kterých právě mluvíte, to znamená ty přestupky, kde teď se dávají body, podle toho nového návrhu by body neměly být také i mírné překročení povolené rychlosti, což tím se rozumí, pokud v obci člověk jede maximálně o 20 km za hodinu více, než kolik je povoleno. To tedy nově má být bez bodů. Je to cesta správným směrem? Přesně tak, tak z pohledu besipu určitě nelze říci, že by překročení třeba o 19 kilometrů v obci bylo něco, na čím můžeme přivřít oči. Když si promiňte, že do, že do toho skáču, ale když si představím třeba místa před školou, kde je 30, pojedu tam 49, tak to už je docela zásadní rozdíl a má to být bez bodů? Je to pravda, tak toto v tom návrhu je. Je ale to právě ukázka toho, co někdy v té veřejné debatě se ztrácelo, že ten návrh skutečně cílí především na ty nejzávažnější přestupky. A takové, které mají největší dopad na bezpečnost, jako je třeba telefon, k tomu se možná ještě dostaneme. U té rychlosti je to také otázka potom prokazování. Je zcela na místě, že policie se soustředí na ta vysoká překročení rychlosti a ta jsou také bodovaná z pohledu bezpečnosti je velkým problémem a je to nejtragičtější příčinou nehod, to znamená vlastně příčina nehod, která má na, na, na již v rup jde největší počet obětí, tak to je nepřiměřená rychlost, ale nepřiměřená rychlost nemusí být nutně překročení rychlostního limitu, třeba ten řidič spíše nepřizpůsobí rychlost v zatáčce, na mokru nebo technickému stavu vozovky, takže rychlost je problém, ale i z pohledu BESIPu je akceptovatelné, že ne Budeme bodovat, pokud ty tam zůstávají. Nemáte obavu, že se vrátíme do toho, co možná někteří pamatujeme předtím, než se ten bodový systém zavedl, než se rozšířily automatické radary, že v podstatě v obci každý automaticky jel třeba o 10 km rychleji, protože zkrátka ty postihy nebyly tak výrazné? Nebojíte se toho, že se začne ve městech a v obcích jezdit 60 já se toho neobávám, myslím, že v obcích spíše ten nástroj, který je využíván a, a spíše více než méně rozšiřuje se, jsou úseková měření. To znamená, ta... že pokuty jsou dostatečné z vašeho pohledu? Tam, se, tam je to trošku jiný princip, tam se vlastně jde přes objektivní odpovědnost toho provozovatele vozidla, e, to znamená, že tam se vlastně na tomto nic měnit nic zásadního nebude. Tomáš Neřolt, šéf Besipu, zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Pojďme k dalším změnám v bodovém systému, které navrhuje Ministerstvo dopravy. Vy už jste se o tom zmínil, telefonování za volantem, tam zatím se dávaly dva body, nově mají být čtyři body, navíc se zvyšuje i limit, pokud může za to být ve správním řízení, pokuta až 10 000 korun. To je opravdu tak velký problém, že lidé telefonují za volantem? Tady jednoznačně říkám za BESIP ano, je to velký problém, stejně tak je s námi ve schodě dopravní policie. Z našeho pohledu samozřejmě zdá se to být přestupek relativně lehký, na chvilku jsem si vzal do ruky telefon, ale to je právě to zrádné na tom, protože když se podíváme na to, že dnes vlastně se s telefonem nejenom telefonuje, jak tomu bylo třeba před deseti lety, ale především se s ním píší zprávy, e-maily, četuje se, tak se nám to posunulo do toho. A na to máme i už konkrétní výzkumy, že právě ta nebezpečnost manipulace s telefonem se výrazně zvyšuje oproti tomu pouhému telefonování. Jsou tam pak nehody s těžkým zraněním a tak dále. A v kombinaci s tím, že řidiči sice ve všech sociologických průzkumech říkají, že je to nebezpečné, že souhlasí, že by to nemělo za volantem být telefon, tak zároveň se toho návyku, toho té potřeby být online vlastně nedovedou zbavit. Takže tady si myslím, že pokud tam dnes může ten člověk odejít s pokutou do tisíce korun, že to není dostatečně odrazující a že my potřebujeme řidičům dát jasný signál, že telefon za volant opravdu nepatří. Je to 40 procent nehod, kde nepozornost hraje roli. Zásadní zpřísnění trestů navrhujete za nedodržení bezpečného odstupu, za to vlastně zatím body, jestli jsem se dobře díval, nejsou nově, by za to měly být čtyři body, pokuty, také do výše 10 tisíc korun. Jak jako řidič poznám, že ten odstup je dostatečný, že za to nemůžu dostat pokutu? Určitě není cílem, abychom řidiče popotahovali za to, že někde budou mít mezeru, někdo jim do ní věde, oni neudrží a podobně, jak zaznívají teď ty obavy v veřejnosti. My jsme prakticky. dobře, vy to tady hezky říkáte, ale jaká je garance, že za to opravdu tu pokutu nikdy dostat nemohu od toho policisty na místě? Tam jako moc důkazů asi potom nebude. To je spíše dotaz na dopravní policii, ale pokud já mám informace, tak o tom s ministerstvem už bylo vedeno jednání. Jde o to, že policie bude muset mít důkazní prostředek, právě třeba kamerový záznam celé té události nebo toho incidentu, za který ten, kde tedy ten přestupek označují. Takže Jak bude ten bezpečný odstup definován? Kolik to je? Bezpečný odstup byl v zákoně definován vždycky, ale pouze obecně. Tedy bylo tam řečeno, že musím udržet tu bezpečnou vzdálenost, abych stihl dobrzdit laicky řečeno. Ale realita byla taková, že dopravní policie nedokázala vlastně na základě toho obecného ustanovení pokutovat lidi, kteří se vám třeba přímo nalepí na kufr, když to takto řeknu. Čili právě tu skupinu těch velmi agresivních řidičů, kteří někoho vytlačují a podobně, nejenom, že si nenechávají tu doporučenou vzdálenost, ale opravdu už je to na míře zcela kritické, třeba dva metry za tím vozidlem před sebou. Tak ty my dnes nedokážeme pokutovat a policie právě dávala tento podnět spolu s BESIPem, aby jsme řekli konkrétní definici, co tedy je ta bezpečná vzdálenost, aby to taky mělo preventivní smysl, že můžu někoho... A jaká tedy je ta definice? Tak a ta nová definice je, že je to 30 metrů při rychlosti vyšší než 80 km v hodině pro osobní vozidla, 50 metrů u nákladních vozidel. Je to tedy zhruba, pokud vezmu příklad třeba 100 km rychlosti, na dálnici nebo na silnici první třídy, tak to odpovídá těch 30 metrů zhruba jedné vteřině. Tady jenom dodám, že už při rychlosti 1,5 vteřiny, tedy při té 100 km rychlosti a odstupu 1,5 vteřiny, tedy ještě o půl vteřiny více, než máme tu sankci, tak 75% řidičů už nedokáže zabrzdit, nezvládnou to kritické brždění. Čili a my ještě tu sankci, tedy ten tvrčí trošku postih, máme Až od jedné sekundy, zhruba 30 metrů. Čili to není nějaká vzdálenost, kde bychom o tom mohli debatovat, jestli to bylo dost nebo málo. To je vzdálenost, kde už většina řidičů v žádném případě nezastaví a dojde ke srážce. Vy už jste vlastně říkal, že ty sazby 4 a 6 bodů jsou udělené tak, aby platil princip dvakrát a dost u těch závažných přestupků, třikrát a dost u těch méně závažných. To znamená, že při dvou závažných porušeních předpisů automaticky přijdu o řidičák. Ale vy tam zavádíte ještě jednu novinku, a sice pro začínající řidiče, protože tam platí nebo může platit princip jednou a dost. Ti začínající řidiči by měli přijít o řidičák už u 6 bodů. Kdo bude začínající řidič podle? vašeho návrhu? Začínající řidič je řidič do dvou let praxe, tedy není to podle věku řidiče, ale od, od zisku řidičského průkazu A není to moc se počítají dva roky. Že za jeden přestupek může přijít to řidičák? Tady se o tom právě ta odborná debata vede o tomto velmi intenzivně a dnes na tom workshopu, který inicioval pan ministr, toto téma samozřejmě opět bylo diskutováno a tady třeba já za BESIP se připojuji k některým těm výhradám nebo řekněme návrhům na zlepšení, protože se rovněž domnívám, že bychom neměli toho řidiče pouze sankcionovat a neměl by rovnou, jak si při těch šesti bodech, o ten řidičský průkaz přijít. Na druhé straně tento model, který se do toho zákona dával, je z pohledu ministerstva, pokud bychom se dívali do zahraničí, také obhajitelný. Například ve Velké Británii je to nastaveno přesně takto. A zase ten model řekněme té britské kultury, je takový, že s řidičem vůbec nedebatují o tom, jestli ho budou vychovávat a jestli bude mít tři nebo dvě fáze řidičského průkazu autoškoly. Prostě je to přece jeho odpovědnost. Čili to je zase filozofie tato, kterou se to původně inspirovalo. Já zabe si říkám, bylo by dobré myslet také na to, abychom s tím řidičem pracovali a aby právě nešel, aby rovnou nepřišel ten řidičák. Vy jste ty změny dnes představili. Sám říkáte, že už při tom představení některé ty návrhy vyvolávají debaty, dá se předpokládat, že k tomu budou mít připomínky i poslanci. Jaký bude další vývoj? Bude veřejná debata nebo to rovnou pošlete do poslanecké sněmovny? Co se s tím dál bude dít? Ten návrh má už určitou historii, takže ono třeba těch odbor, ta debata s odbornou veřejností už byla jednou před několika lety, měli jsme tu také debatu s laickou veřejností, připomínky, čili opravdu to není návrh, který ministerstvo jen tak napsalo od stolu, už je velmi dlouho probírán s tou odbornou veřejností Dobře, i laickou. A co tedy bude dál, co bude, půjde rovnou do sněmovny? Ano. Co bude dál, není úplně otázka na mě, to je samozřejmě věc vedení ministerstva, ale dá se říci, že je teď, teď nás čeká mezirezortní připomínkové řízení, kde se ten návrh nachází. Pan ministr dnes deklaroval, že bude chtít, aby, aby co nejdříve bylo to připomínkové řízení dořešeno, ale na druhé straně zároveň, že mu velmi záleží na kvalitě toho, toho návrhu, tedy aby právě všechny ty otazníky, co tam má jak odborná, tak laická veřejnost, byly vypořádány, aby to byl návrh, na kterém může být nějaká širší schoda, ale budou, bude následovat určitě jednání v rovině potom politické, ale to jsou věci, které už opravdu nejdou za Besipem. Vedoucí oddělení Besipu ministerstva dopravy Tomáš Neřolt zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Pojďme teď od bodového systému k alkoholu. Poslanci by měli příští týden hlasovat o senátním návrhu na povolení alkoholu u cyklistů. Podporujete to? Za to nepodporujeme. Je to... Máte pocit, že by to byl tak velký problém? Já možná tady trošku kacířsky řeknu, možná ani nebyl, pokud bychom se bavili pouze o té hladině 0,5 promile. O které se senátoři ano. chtějí bavit, respektive to je v tom hmm. jejich návrhu. Ano, ale v tom návrhu, protože je vždycky dobré se dívat na ten celý návrh a bavit se o tom konkrétním, ten ďábel bývá v detailu, jsou také další věci, například, že se to vztahuje i na silnice třetích tříd, tam my už máme zásadní výhradu, protože to je v řadě případů silnice široká třeba pouhých 5 metrů, jsou tam ostré směrové oblouky a nákladní doprava, vysoká intenzita v některých místech, čili tam už cítíme, že ta ochrana pro toho cyklistu který je velmi zranitelným účastníkem provozu, je malá. Je tam také řečeno místní komunikace, ale místní komunikace, pokud to nebylo upřesněno, což nebylo v tom návrhu, jsou třeba téměř všechny komunikace v hlavním městě v Praze a ve všech velkých městech, i třeba čtyřproudé. Dále potom je tam 500 korun, snížení pokuty 500 korun za prakticky jakýkoliv alkohol na kole. Čili je dobré se na to dívat jako na celek. To znamená, uh, jestli. Vás dobře chápu, tak kdyby to bylo do půl promile jenom na cyklostezkách, tak s tím byste problém neměli. Asi bychom měli problém i tak s tím půl promile. Možná bychom navrhovali třeba o něco nižší hladinu, ale není toto zcela zásadní. Záleží také na kvalitě těch cyklostezek. My bychom měli mít potřebnou infrastrukturu, abychom je měli dost široké a tak dále, abychom mohli takto to tam otevírat. Ale z mého pohledu je spíše problém ta celková společenská norma, tedy to, že vlastně dnes bývá běžné a to si klidně řekněme, na kole ten alkohol. Pí a není tak zásadní problém v malých mírách, ale je problém, že si někdo dá klidně sedm piv a pak na tom kole pokračuje. Navíc třeba má sebou děti, ten, ten cyklista do deseti let musí mít doprovod. To jsou všechno běžné scény z našich cyklostezek a to je problém. Poslanci ODS chtějí prosadit i to, aby řidiči mohli před cestou vypít jedno pivo nebo skleničku vína. Chtějí uzákonit toleranci alkoholu u řidiče do půl promile. Vy jste stejně jako policie zatím vystupovali proti tomu. I u toho si myslíte, že by to byl zásadní problém? Že by to zásadně ovlivnilo bezpečnost silničního provozu u nás? tam už se domnívám, že to je zásadní problém, tam si myslím, že nechceme v žádném případě ustupovat z nulové tolerance, pokud se bavíme o řidičích motorových vozidel. Vy říkáte, nechceme ustupovat od nulové tolerance, na druhé straně není to trochu falešný argument, když policie sama pracuje s tolerancí už teď 0,24 promile. My jsme tady před dvěma měsíci jako hosta 20 minut radiožurnálu měli ředitele dopravní policie Tomáše Lercha, ten to jasně přiznal, že pokud řidič nadýchá do 0,24 Promile, bude tvrdit, že nepil, tak se mu nic nestane. Tak není to vlastně iluze tvrdit, že tady máme v tuto chvíli nulovou toleranci? To se dá vzít ze dvou úhlů pohledu. Což jste říkal je přesně pravda. Je to tak, že už dnes není něco jako úplně tvrdá nula. Máme těch 0,24, kdy vlastně ten člověk se do toho vejde, zjednodušeně řečeno. Dobře, ale že do toho skáču. Ono je to ještě tak, že on se do toho vejde, pokud bude lhát, pokud tedy to pivo si dá, bude tvrdit, že si ho nedal, tak potom se mu nic nestane. Pokud bude čestný, přizná, že to pivo si dal, tak potom tu pokutu dostane. Tak je tohle to správné řešení? Nebylo by férovější v tom případě říct, dobře, tak ta hranice bude 0,24 pro všech. me. Mm -hmm. Ta nula má jednu výhodu a to je ta, že dává jasný signál veřejnosti, že se, že alkohol za ten volant nepatří. My máme třeba k dispozici výzkumy ze zahraničí, a ty říkají, že vlastně v těch zemích, kde ta nulová, to, kde tedy naopak je nějaká tolerance alkoholu, a je to většina evropských zemí, to je pravda. Tak řidiči ne, většina těch řidičů neví, jaká ta ta tolerance je, to znamená, ani si nepamatují přesně, kolik tam mají tu toleranci a už vůbec neumí říci, kolik to znamená, když to převedou na alkohol. To znamená, kolik je to piva, vína nebo čehokoliv. Čili tím chci říci to, že vlastně ti, ten signál, že jsme rozvolnili tu nulu a najednou jsme řekli, že to je 0,24 nebo 0,5 a podobně, je signál veřejnosti, něco se může, něco se může zavolat Ale ten ještě vypít, jedna to, k tomu mezi srovnání. Když se totiž podíváme na statistiky obětí dopravních nehod v přepočtu na milion obyvatel, my jsme s nulovou tolerancí k alkoholu v rámci Evropské unie 21. V první desítce jsou jenom země, kde je určité množství alkoholu za volantem povoleno. Neukazuje to, že ta nulová tolerance k alkoholu právě není tak zásadní? Ne, opravdu to tak není. To číslo, které jste uvedl, je správně, ale to se týká celkového množství nehod, to nejsou nehody zapříčené to jsou mrtví podlivem na silnicích. Alkoholu. Ano, to jsou všichni. A my tam máme úplně jiné problémy, které, v kterých zaostáváme více, než je, než je pouze ten alkohol. Je to naopak tak, že my jako Česká republika jsme dlouhodobě měli dobrá čísla ohledně alkoholu a všichni odborníci, pokud jde o tu komunitu právě právě co se týče bezpečnosti silničního provozu, ale i třeba představitelů Evropské komise, velmi nás podporují v tom, že máme nulovou toleranci a v podstatě toto opatření, oni nám v tomto smyslu spíše závidí. Je logické, že v těch státech, kde mají třeba 0,5, je obvykle politicky těžko průchodné to zpřísňovat. Říká dnešní host 20 minut radiožurnálu, vedoucí oddělení Besipu ministerstva dopravy Tomáš Neřold. Díky, že jste byl naším hostem na viděnou naslyšenou. Děkuji. Od mikrofonu sloučí i Tomáš Pancíř.